soutěžní číslo 3, Veronika Hladíková. Verčo, teď jsme hodně daleko od našeho domova. Věříš na lásku na dálku? Já věřím, že určitě láska na dálku může fungovat, pokud to pouto je silné, ale ještě z toho vlastní zkušenost až tak velkou nemám, tak nezbývá, než doufat, že to mezi někým existuje. No. Jasně, ty máš lásku? Ne, nemám. Hledáš lásku? Tak prozatím ne, prozatím jsem ráda takhle, jak jsem, ale tak třeba někdo přijde a objeví se nějaký princ. Českou mis bych se chtěla stát, protože ráda sbírám nové zkušenosti a zážitky a myslím, že titul Česká mis to nositelce umožňuje. Jaký chlapy se ti líbí, jaký typy chlapů? Tak já nemám určitý typ. Pro mě hlavně důležité je charisma. Musí mě něčím zaujmout, něčím musí z něho něco číšit, takže to je hlavně důležité. Adrenalin. Máš ráda, vyhledáváš ho, nebo ba naopak nikdy? Já mám adrenalin ráda, ale že bych ho cíleně vyhledávala, že bych si řekla, tak dneska si budu skočit bungee jumping, to ne, ale strašně ráda sama sebe překonávám, takže potom, když něco dokážu a překonám to, tak mám takovej hrozně dobrý pocit, takže asi z tohoto důvodu mám ráda ten adrenalin, že ten adrenalin mi k tomu pomůže. No. Za 10 let doufám, že budu úspěšná a třeba už budu mít rodinu. Ty jsi v nějakém dotazníku na sebe práskla, že jsi nedochvilná. A víš sama, že výsada králu je dochvilnost, že jo? A výsada králové, možná se staneš královnou krásy, takže by si s tou nedochvilností možná měla něco dělat. Nedochvilná jsem, to je pravda, ale jak moje babička říká, královny nechodí nikdy pozdě, to ostatní přišli dřív, tak tím se nesnažím úplně tak řídit. Snažím se to hodně redukovat, protože nedochvilnost je velice špatná vlastnost, si myslím, ale v takových těch situacích, kdy musím být přesná, jako například s českou míst nebo takové ty různé zážitosti, tak to se snažím chodit vždycky včas, ale tak na kafe s kamarádkou jsem snad opravdu nikdy nepřišla brzo nebo dřív nebo přesně až vždycky, když se jednou zadařilo, tak všichni, no ne, taková celkem špatná vlastnost, si myslím. No. Pokud se vám líbím právě já a chcete, abych se stala vaší novou českou míst, tak mi pošlete svůj hlas.